Zdravím, já jsem Urakár a vítám vás u dalšího dílu ze série Diablo 4. Pokračujeme v příběhu pátého aktu. No a minule jsme tady už vyřešili Eliase, kterého jsme zabili. Ovšem, Lorath, po tom, co mu Elias řekl nějaký ošklivý věci, tak očividně běží k Tree of Whispers, kde se chce obětovat za to, abychom našli Lilith. No a my se mu teď jdeme pokusit to tomu zabránit, aby to nedělal, neobětovával se zbytečně. Můžeme se portnout hned sem k němu a rychle zčeknout co a jak, jestli s tím něco můžeme ještě udělat a zkrátka se ho pokusit zachránit. Tak, tudy. Máme s ním mluvit, takže možná, že to ještě neudělal. Každopádně, jo, tady ho máme. Jo, tady jsou normálně všichni, heleme. Lilith has been two steps ahead of us for far too long. The tree knew where to find her. I asked. Its answer was worth the price. Worth the price? You owe the tree your head. The day you die, you'll be taken to hang here with the others. And what? Did I need your permission? It's done. Put it aside. While we stand here in the mud, Lilith is on her way to absorb Mephisto's power. She has found a gateway to hell, and she approaches with the key. Where is the gate, brother? Under Chaldeum. Surely there will be some resistance. None. The fools welcomed her in. It is up to us to stop her and imprison her in the Soulstone. This is all that matters. And if Lilith has already passed through the gate? We follow her into hell. I will do everything in my power to get us there. The four of us alone? This is lunacy. Not lunacy, child. Duty. We will meet in Tarsarak to prepare. Pray we are not too late. OK. Tak, ještě se nám tady vysmál ten strom. Strange thing, knowing where you'll go when you die. One less damn mystery to worry about, at least. Did I make the right choice? I did what I had to. We needed answers and we got them. Lilith was poised to storm the very gates of hell. Astaroth and the deal, Rathmer and the key, it had all been leading to this. But what we didn't know was that while we were lost in the swamp, Inarius and the Cathedral were launching a campaign to strike at Lilith. Their battle would leave the world a wasteland. And whoever won would show no mercy to what was left. Our only hope was to reach Lilith before Inarius. But we couldn't have predicted what happened next. No skvělý, předpokládám, že tohle byl konec pátého aktu. Čeká nás akt 6, neboli akt poslední. Nějaký nový design přilby, to je fajn. Možná, že tam bude celá nová zbroj, taková nějaká plátová. Decentně. Jenže my to upgradeovat nebudeme, protože tam máme ty legendární schopnosti. Lorath tedy se obětoval, nebo respektive obětoval se v tom smyslu, že potom co umře, tak bude jeho hlavička viset tady někde. A snažíme se dostihnout Lilith před Inariusem, který chce sejmout také. A teď asi půjdeme tady do toho Kejistánu, kde jsme vlastně skoro nebyli. My jsme tak jako obešli dost, jenom tady v té jedné části jsme byli, takže tam se teď vydáváme asi nakonec. Jestli tam bude Chaldeum, tak můžeme porovnat, jak vypadá oproti Diablu trojce. Protože tam se Chaldeum vyskytuje. Vlastně tam začíná ten druhý akt. My jsme dostali akorát 39. level, takže máme akorát level na to, abychom mohli pokračovat. No, tak to taky uděláme. Portneme se sem. A jdeme s naší bandou vstříc Lilith, vstříc Chaldeumu a asi vstříc peklu. Každopádně teď říkal, že Lorath, že jsem nemohl, nebo my jsme v tuhle chvíli ještě nemohli vědět, co se stane, protože on ten Lorath to vlastně říká z pohledu vypravěče.
Takže Laura, předpokládám, že to nějakým způsobem přežije, a nebo pokud to nevypráví jako hlava na tom stromě. Tady jsme nějaký inkvizitoři, takže očividně Inarius se svojí armádou fanatiku už jsem napochodoval a začal tady dělat pořádek podle sebe. Naštěstí nás tu zatím nechávají chodit, takže asi dobrý. Tady je Nirel. Morath and Donan have gone to Chaldeum. The knights march on the city. They felt it best to follow. But I wanted to wait for you. Can I ask you something? Something personal. You know you can. Do you ever feel like nothing you do matters? More than I'd like to admit. They call me hero. But underneath, I'm still the same person I always was. Powerful, sure. But flawed, too. I try. Yet my best isn't enough. Not for Yorin, nor your mother. Does it get any easier? It can. With a good ally. Thank you. For being honest. It helps, knowing I'm not alone. We should go. I'll find the others in Chaldeum. Ok, tak ostatně už šli do Chaldeumu. Ona chtěla počkat na nás. A ptala se nás nějaký věci ohledně tady. Toho, že cítíme jak jako, že ať uděláme cokoliv, tak to stejně zbytečně dopadne to nějak. Je ready? I'm afraid of what we'll find. The cathedral's out for blood. It makes you wonder if there's some grain of... Okay, tak je ready. Tak... jdeme. Ona si tady s ním zůstane a objeví se, až my tam dorazíme, nebo nevím. To už je nám v zásadě jedno. My potřebujeme dorazit až tamhle. Takže to máme kus cesty. Můžeme ale použít koně. To tady všude jsou ukřižovaný nějaký... Ani nevím, jestli jsou to undeadi, nebo jestli jsou to lidi, kteří akorát... s nima nesouhlasili. Na druhou stranu je právě, že ten Chaldeum se otevřeně, očividně dobrovolně přidal k Lilith. Takže Inarius a tady jeho zeloti s nima nemají úplně slitování. To je asi to, s čím jsme nemohli počítat, že se stane, že Inarius to tady celý vyndá. Mě jako vadí, prší tady krev. Mě vadí, že jsme se nedozvěděli, co se stalo s Tyrielem za celou hru. Jestli jako zemřel jako člověk, nebo jestli po smrti zvrátil do nebe, nebo co? Už se zase hádají. Co s tím deštěm? No skvělé, že to je podle nějakého toho proroctví, že tady má pršet krev. Tak řeknu, že jsme ready. Yes. Just as the tree said, the rain, the hellspawn all spew from the hell gate underneath the city palace. She's opened the way. If she consumes her father's essence, sanctuary is lost. We can't let that happen. Tak jo, máme najít Lilith. Je dost možný, že tohle akt bude docela rychlej, ale uvidíme, uvidíme. Jsem sám zvědavej, jak se vlastně závěr celého toho příběhu Diabla 4 vyvrbí. A co tady budeme moc přesně... No, co se tady bude dít, co my budeme dělat? Tak mi se snaží udělat teda příklad tím, že... tu je takový démon. Balrog, okej. Okay. Chtěl jsem říct, že celkově vlastně na mě tady... Počkat, mě hitnul ten guard, nebo co? Celkově na mě tady působí to Diablo 4 oproti Diablo 3, že ty akty jsou taky víc provázanější. V té trojce to bylo, že každý akt byl takový víc oddělený příběh a vždycky to bylo rozseknutý nějakým tím velkým prerenderovaným cinematikem.
Tady žádný takový nebyl, to byl jeden nový cinematik na začátku, který vlastně jsme v teleseri ani neviděli, protože on je při zapnutí hry prvním, takže případně pokud jste neviděli, tak se čekněte na YouTube, je určitě dobrý. Vyskytuje se tam právě Elias, který oživuje Lilith, nebo vrací zpátky na Sanctuary. Ale pak by tu měl být, jak to máme projít, jako tady máme, že máme být tudy, ono to nejde. A předpokládám, že bude na konci nějaký renderovaný cinematíček, jinak tam jsou jenom nějaké ty in-game cinematiky nebo hodně cutscene. To mě trošku zklamalo. Ale jde to. Samozřejmě je možný, že půjdou další cinematiky s nějakýma těma DLCčkama nebo prostě rozšířeníma. Okay, tak se začíná něco divného, protože tady to vypadá, že slouží Mephistovi, a ne Lilith. Přičemž tenhle kult sloužil Eliasovi a ten sloužil Lilith, takže se tady děje něco zvláštního. Kdo ví, jestli Mephisto tady nehrál s náma trošičku jinou hru ještě nějakou. The time of prophecy has come, knights. Lilith flees to the gate to hell. I will slay her in that cesspit she calls home and open the way to the heavens. All is as fate decreed. A spear of light, piercing hatred's heart. You will die in battle today. Die heaven-bound. Rally the troops at the palace. We march. On hell! And after that, your plan? Ah, the Haradrim. Always chasing after the battles of your betters. But the angels don't need you. The stone, Dorin. We don't need the bloody angels either. By my blade. Prophecy has foretold it. No skvělý, že už nemáme ten Soulstone. Same as before. This changes nothing. Zajímalo by mě, jak to může neměnit nic, když nemáme ten šutrák, kam chceme zavřít tu Lilith, ale dobře. No, tak pokračujeme dál. Jako vlastně, my nemůžeme očividně dělat nic moc jiného, ale máme trošku problém, že nemáme moc jak ten náš quest dokončit. No, Donan klade stejné otázky jako já. Damn the cost. Inarius is mad with pride. We can't rely on it. Stone or no, there is someone who might stand a chance against Lilith. Me? You bested Astaroth and Andariel both. If we can't find that stone. No, skvělý, tak oni chtějí po nás, abychom čelili Lilith, pokud nevíde nic jiného, že bychom ji možná mohli porazit. Jestli je to možný, tak si myslím, že nemůžeme být normální warrior, ale že musíme být nějaký znovu zrozený Nephilim nebo něco takového, protože jinak by to nemělo být možný. Tady budou skákačky před náma. Co to tady je? Pro boha nějaký velký obřík. Já koukám, že to zase začíná sekat. Klese je FPSka. Jakmile to je náročnější, tak já možná to teď zase setnu, možná se nějaký sekne, jo, aby nás tady u toho nezabili.
ale sednu to asi na střední grafiku zase. Bude to ošklivější, ale myslím si, že to stojí za to, aby se nám to nesekalo. Jako v té hře je to v pohodě. Já tady jsem to měl klesit na nějakých 40 FPS, což jako zase v single player hře jde hrát. Celkem OK, ale jak to žralo hodně toho výkonu, tak jsem viděl, že se to v tom OBSku seká, takže vy jste to asi viděli sekaný výrazně víc než já. Tak snad to teď bude v klidu. FPS kam na 60. Tak se omlouvám, doufám, že jsem si toho všiml brzo. A neviděli jste to zasekané nějak extra dlouho. A pozor, nějaký chudák. OK, to vypadá, že mám problém s netem, protože se všichni zamrzli. Je to možný. Tak já to asi pauznu a počkám, až to rozběhne. No, tak jsem to restartoval jsem zpátky. Očividně, nevím jestli u mě nebo na stránce Blizzardu, ale prostě vypadlo připojení, takže mě to úplně vyhodilo ze hry. A teď jsem hru teda zapnul znova a my tu máme znova konverzaci. Budeme tady muset proskákat ty konverzace nějaký znova. Včetně toho Inariuse. Takže trošičku zase restart z tohohle hlediska. Ale aspoň ono to pamatuje, že jsme asi prošli, takže můžeme proskipovat i konverzace, což je fajn. Budu se snažit proskipovat co nejvíce ty fajty. Můžeme používat koně, takže dobrý. A budeme se snažit to prostě co nejrychlejš prosvištět. Tudy možná ne. Ne, tudy určitě ne, měli jsme s dolem. Jakmile budeme mít potom to Inariuse, jak to zase pro. Proklikáme. Jo, ať se tam klidně bojujou. Nebo my to musíme defeatnout, možná. Nemůže mít pryč do té doby, nevím. Kratši ho zabijem, aby se nějak nepokazilo nebo něco. Tady máme ještě někoho, tak. Pokračujeme dál. Tady opět se nám zmiňuje to, že mluví o Lord of Hatred, nikoli o Lilith nebo o Eliasovi. Brána, skip cutscene, dobrý. Lorath, skip. A jsme někde zhruba tam, kde jsme byli, než se to zaseklo. Takže snad už to pojede dál bez problémů. Grafiku jsem tady nechal na tu střední, aby se to je nesekalo v tady těch sekvencích, kdy tady bude asi hodně vojáků, hodně efektů, jak tam prší ještě ten krvavý déšť, tak to asi dost přidává na zátěži z hlediska výkonu. Jo, tady někde práva a my máme jakože pomoc, nevidím jí, ale tak to fuk. Prostě ty demony zabijeme a je úplně jedno, koho tady vidíme nebo ne. Tohle nějaký výdržnej, no už ne. Jo, tady ještě jeden. Tak sekej, sekej, postavo. Tak, s pravou se asi mluvit nedá, nebo dá? Dá. Dornin, you've come back to us. And not alone. Blessed be the light. The Father will deliver us. Together. He seized our soul stone. His is the will of the light. You still believe that? How can you doubt us? After everything we've done for you and Yorin. At least, he doesn't have to see you like this. Stand down, Brevin. Inches. Sin reaps consequence. I have faith the Father acted righteously. We want to stop Lilith. Sends you.
Unbelievable. Inarius awaits us at the mouth to hell. No, skvělý, takže Inarius nás očekává u vstupu do pekla, takže šup šup. Father will handle Lilith. But your army, your people, they need help. What? As do we. We'll move faster together. Loreth, the voice of reason. Rare pleasure. Very well. You may accompany us to the gate. Hark, knights! The day of prophecy is upon us! The Father will slay Lilith in hell and lift his faithful up to heaven! To the palace! No, věřím, že ten Inarius, jestli si zabije Lilith, tak se možná do nebe zpátky dostane, ale myslím si, že to pro nikoho z těch lidí neplatí. Ale nevadí. Jen ať jsou naivní, my je máme eskortovat. Jo, tohle je Kaldium, jo? No. Vůbec nevidím ani jedinou, jako, nějaký vzorec. Z té trojky se mi tady nevybavuje, jakože, ale... Nevím, jestli se snažili dělat, aby to bylo podobné jak Kaldium ve trojce, nebo je to prostě úplně jiný. Říkám si, co je ten velký kolos, to byl na začátku nějaký ten týpek, co nám tam pomáhal, už nevím, jak se jmenoval. Potom byl zapečený a potom ho to v zásadě zabilo, že v tom bojoval. Že tam byl jako za trest. Tak nevím, jestli tohle asi není ten samej, protože ten tam pokud bym umřel. Takže to vlastně někdo jiný, zase zapečený za trest. Oni jsou taky hodný tady ty věřící, no, jaký fanatici, jo. Nejsou moc lepší než Lilith možná. Tak, pochodem kupředu, je otázka si skočit nahoru nebo jít rovně s nima. Já už tu mám nějaký démonky. Dobrý, ten dostal baceno. Skvělý, přepadli nás ze střech, takže oni to všechno zvládnou sami, ale jakmile začnou mít problém, tak to musíme jít řešit my. Klasika. A hledáme se, co tu máme, nějaký elitky, dokonce dvě. Jedna bude za chvíli tuhá, ta druhá přežila teda o dost víc. Já jsem ten damage trošku rozdělil mezi ně, což možná mohla být i trošku chyba. Tak, nějaký ring, nějaký věcičky, dobrý. My musíme skočit na druhou stranu. Koukáme, jestli tady není něco vyloženě dobrýho. Asi ne, jako máme docela starou zbraň, ne? Ta by se možná, i když není zase tak strašná asi ještě, ale hodila by se nějaká novější. Uznu. OK. Tak to je uzníka zabijem, no. Nebo se to aspoň pokusím. Nebyli jsme si dost fortify. Tam zvýší teda výdrž. Nevyužil jsem teda tolik tu energii do ofenzívy. Au. Jsme v tom zemětřesení, jak bychom měli mít snížený damage, co do nás jde, takže já se snažím v tom jako setrvávat, když to aspoň trošku jde. To a dost pomalu srážíme dolů, nějaký hodně výdržnej. Nebo je prostě přesně výdržný proti těm věcem, co já používám, to já nevím. Možná, že to tady předtím v finále chtěl ten build ještě trošičku změnit, protože reálně já jsem vyzkoušel dva buildy jenom. Jeden s Wind Fury a druhý s tímhle. Že jsou tady ještě moje buildy, které jsem si tady tak nějak jako sám vymyslel. Takže dost možná ani pořádně nefungovaly. A neskoušeli jsme nic jiného, neskoušeli jsme vůbec ten rend, který by tady mohl být dost dobrý.
Ale jako si nemyslím, že to je nějak potřeba. Že na tuhle hra zase hrajeme tu nejjednodušší obtížnost a hrajeme kampaň. Máme potřebný level na to, takže myslím si, že by to mělo jít v pohodičce odehrát, tak jak to hrajeme. Tak, ještě samozřejmě ultu. A máme ho. Bohužel žádná legendárka. Trošku škoda. A my se máme vrátit asi dolů, asi můžeme tamhle. Hop. Možná zajímají botičky, ale nepotřebujeme. Tak, promrátili jsme se skrz a hromady démonů. Ty můžeme ale rozsekat velmi jednoduše, protože jsou slaboučký, takže to není problém. Oh, rukavice nějaký, fajn. Ten dostal. A my se nekouknu, co jsme dostali my. Dokud jsme v Berserkingu, dáváme fire damage every second do všech nepřátel okolo nás. Místo toho, že basic skill má zvýšený attack speed. Jsou maličko lepší, ale... Já nevím, no, tyjo. Jako my na ten Berserking moc nehrajem, no. Kdybychom hráli ten Berserking build, tak neřeknu. Já nevím, jak moc času jsme v Berserku. Takže asi se necháme to, co máme teď. Ten basic skill attack speed si myslím, že reálně využijeme víc. Možná by stalo to teď přepnout ten build na nějaký Berserking build, ale... To teď asi dělat nebudem. Tak, něco pod náma je očividně. Tak, oni tady něco čekají, myslím z ně pokecat. OK, Donald mi nechce věřit, Lorat říká, že mají armádu a společný cíl, takže jako jich můžeme v zásadě využít. Nyriel říká prozatím, což asi dává smysl. Tak, brána je otevřená. Skvělý, jak oni jsou uloknutý vevnitř a my tam nejsme. A nebo se tam bude moc doskákat někudy jinudy, netuším. OK, musíme najít jinou cestu, protože tu to nepůjde, no to jsem fakt nadšený. Tak, my tady zkusíme vydat rychle ty elitky. Což jako jde docela dobře, zároveň jsme si udělali dobrý fortify. Nějaký chestplate, jo, tady ještě to malýho. To asi nechcem. A kamže mi chcem? Tamhle nahoru? Nedá se to vzít tudy? Zcela očividně ano. Můžeme se tady hupsnout. Rozsekal před sebe, za sebe. Půjď se tady za hrůzy. Jo, nám se tady zrušil cooldown, to jsem nečekal. No, tak už umřete, ne? To jsou nějaký extrémně výdržní tíhle. Nějak mají ten nabuffovaný HPčka. A pozor, tak tady nějaká elitka, takže já házím normálně ultu. Tu, tak jsme to schytali dost. Ale on to schytal víc, naštěstí furt.
defiled by dark magic. Okay, jsou tady mrtvoly, zasvěcený temnou magií. Barbarka říká, že není žádná čest v takovéhle smrti, no tak to asi není. Tak mi tady nezabije nikoho, aby to bylo čestný, ale prostě vraždějí lidi. Protože jsou to nějaký pomatený démoni. Na druhé straně si démoni slouží, no ono. Ty démoni slouží asi Lilith. Nebo Mephistovi, uvidíme ještě, jak přesně tady bude co. Ale Lilith jde o to porazit Inariusa a lidi tady slouží Inariusovi a jde jim o to pokosit zase ty démony. Na druhou stranu, ty lidi v tom Kaldiumu sem připustili tu Lilith dobrovolně, že bych čekal, že bude ne zabíjet, ale nějak jako je použije proti nám. Což se úplně nestalo, očividně. Tak, umří kámo. Skvělý. Co tady zase je? Proboha nějaký další bačar nebo co? Tak uvidíme, jak se nám tady podaří s nima vypořádat, ale vypadá to poho. Prásk, ty jsou výdržní. Bohužel tam je hromáky explozí, takže naše HPčka úplně nejvýdržnější nebyly. A dostáváme se pomalu nějak dovnitř. No, tak tady je zase ten poslední akt teď. Asi bude nejkratší typu, on většinou ten poslední akt i v předchozích Diablech, pokud vím. Tak byl nejkratší. To je Duriel? To je Du... Ale ne. Asi nejtěžší boss z Diabla 2. Tak uvidíme, jak to půjde tady. To mi zase tak podobně dobře, jak v té dvojce. Úplně na nic. My na to nemáme asi úplně dobrý build. Skvělý, tak já jsem zrovna hodil ultu a ten Duriel se někam odkopal, takže jsem celou ultu úplně vyplácal k ničemu. To je velká škoda. To prostě mi nevyšlo úplně dobře. Dobře, možná to bude chtít víc vnímat jeho mechaniky. Já ty mechaniky dost ignoruju. Myslím, že to většinou nepotřebujeme, ale zrovna u toho Duriela to asi potřeba bude. Ale určitě zajímavý challenge. Durielek. Jsem ho bohužel netrefil teď, takže jsem si nenabil Fury. Skvělý, on se zase někam podhrabal. A dobrý, jsem nezranitelný v té bublině, takže tady zůstanem. Sakra, bublina je kuč. Jsem tam moc dlouho nezůstal. Ale jako pomalu ho zraňujem. Možná trošku moc pomalu, ale samozřejmě jsem ultu. To by nám měla dát snad nějaký fury a damage do toho trouby. Stan. Ráz. Jako nakonec to usekáme. Lord of Pain, jeden z Lesser Evilů. Takže to už je druhý, než jsme zabili Andariel. A teď se k tomu přidává i Duriel. A komu vlastně slouží ten Duriel? Mephistovi, Lilith? Těžko říct, co tady vlastně dělá. Oh shit, tohle se mi nelíbí. Já bych chtěl samonou teď ty, tu ultimátku, doufám, že se někam nezakope zase do země. No, vlastně, že se zakopal, nebo umřel, nebo... Ne, umřel asi. Dostali jsme dvě legendární helmy najednou, tak jako to je fakt unlock. Úplně nehorázný, přičemž my už nějakou máme. To nám dává ten Fortify a dostali jsme dvě úplně stejný. Ne, mají stejný vzhled, ale mají jiný schopnosti. Dostáváme zvýšený armor za každý 4 sekundy. Kdy dáváme nějakou formu damage, a stakuje to až na 30%. A nebo dostáváme damage reduction za každý bleeding nepřátele v oblasti, v okolí. Jo, my jsme si tu helmu nechávali kvůli tomu, že tam máme ty ranky Death Blow plus 2, které využíváme, což tady máme Steel Grasp, který nepoužíváme. Plus, jako to increaseování armory je asi docela dobrý.
si lepší než ten Fortify. I ta helma je lepší. Ale ta, ty dva ranky toho Deathblow mě přijdou furt jako zajímavější, takže asi to nepoužijem stejně. Takže mi tady napadá nějaký legendárky, který nepoužíváme. Jako... Mohly by nám padat ty věci, které třeba nemáme jako legendární, no. Mám, jako celkově mám dost smůlu, bych řekl, na legendárky v tomhle playthru. Padne nám furt dokola jenom jewelry. A když nám padne něco pořádného, když nám spadnou ještě dva stejný. A ještě který nepotřebujeme. Ale jak co? Co je tady podle té minimapy, to teda netuším. To je možná strop, ten obrázek tam. Tam je nahoře teleport, takže... Jo, hele. Nirel. A tady máme náš kulatý stůl. No, neměli jsme se bavit toho šutráku, protože teď neuděláme nic bez Inariuse. Ale promluvíme se s Loratem a zjistíme, co vlastně dál asi chceme dělat. Across the Sea of Fire, Astaroth's domain. I'd wager that's why Lilith freed him in Skosglen. That's where we'll find her. And what then? We don't have the stone. Enough, Donan! Then it's up to me to stop her. Right? OK, takže jsme zjistili, že je to teda asi na nás stopnout Lilith, protože nemáme šuter. Tak to je skvělý. No, tak jdeme... Jdeme dál. No, zabili jsme Duriela. Zabili jsme Andariel. Co jsou Lesser Evils? Já nevím, co je vlastně jako Lilith, jako nějak jako levelově, silově. Protože měla být slabší než Prime Evils. Ale to je jako dcera Mephista, zajímalo by mě, jak to u těch démonů jako funguje, ale možná by mě to radši nezajímalo. Tohle je zajímavý. Nira nám říká, že si myslí, že za šutru bychom měli chytit Mephista a nechat se Lilith s Inariusem rozmlátit asi mezi sebou, případně i pak dorazit sami. Že Mephisto je mnohem nebezpečnější a je to dost možná pravda, že Mephisto je nebezpečnější. Možná, že on tady stojí za vším, nás manipuluje, Lilith manipuluje. Já nevím, uvidíme. Ale tamhle máme zase nějakou vizi nebo něco. Tak uvidíme. To bude zajímavý. Nebo nebude? Tak se nám ukažte, co se tu dělo. Předpokládám nějaký in-game cinematíček. OK, Lilith vstoupila do pekla, překvapivě. Whether we use you or the stone, we have to stop her. We follow her into hatred itself. It will sour our hearts even more, turn us against each other. Let's remember why we're here. Together. No, určitě nás to má víc poštovat proti sobě. No, tak to je skvělý.
Ale musíme se pokusit zastavit Lilith. Takže jak jsem předpokládal, nakonec se dostáváme do toho pekla a... Počkej, tak level 45+. My jsme velmi podlevlovaní. A to by mohl být problém. Protože tam chybí fakt hodně těch levelů. To mě trošku jako vadí, že ta hra takhle forsuje to, abyste se někde levelovali mimo a nemohli dělat ten příběh. Což jako, on ten příběh asi půjde udělat i tak, ale jsme podlevlovaní. No tak uvidíme, zkusíme jít čas, když tady budeme třeba umírat, tak prostě budeme muset levelovat. Říká, že to všechno působí tak jako špatně. No, hledáme Inariuse a jeho armádu. A našli jsme nějakou elitku, no tak si můžeme hned vyzkoušet. Možná, že to bude chtít začít hrát trošičku defenzivnější build, protože já jsem měl celý dost ofenzivní teď a vzhledem k tomu, že jsme podlevlovaný, tak to možná není úplně ideální už cesta. No, dávají nám tady dost velký pecky, hodně velký pecky a my umřem. Protože já se nemůžu hejbat. No, neumřel jsem ještě, ale nebylo to daleko. No, buď se budeme potřeba vylevlovat, nebo budeme potřeba změnit build minimálně. Ale takhle to asi úplně nepůjde. Takže já bych asi, než budeme pushovat dál do pekla, tak aspoň pár levelů. Já nevím, jak velká je nevýhoda vůči těm takhle přelevlovaným nepřátelům. On se vyhýloval? Tak to jsem teda nadšenej z něj. Jako ono to jde, no, ale musí být člověk opatrnější. Tady někdo zapečený, drží nějaký soulstonek. Ne, pozor, tohle je level 39. Takže máte kampaně level 39, ale zóna je level 45. OK. Takže skutečně je to... Ne, kampaně 45, nám se tam jenom jak blbě zobrazuje. Kampaně level 45, tady jsou nějaký levely kolem 40 a my jsme strašně podlevlovaní. Nevím, kolik byly ty questy předtím, v tom posledním aktu, teď ten začátek. Level, ale ono to tady bude furt jenom stoupat. My za chvíli získáme 40, to by možná mohlo trošku pomoct. Ale jak říkám, no, tohle asi nepůjde dlouhodobě nějak udržet. Protože mi jsou fakt strašně přelevovaný vůči nám. No jako damageově, já je zabijím, jsem samozřejmě pomalejš, ale zabijíme je. Ale... Tady svýš problém v tom, že oni zabijí docela hodně nás. No, počkáme do té 40, třeba se to zlepší. Ale jako to mě docela štve, že ta hra vás prostě nutí, že tam máte tady ty... Nemůžete pokračovat, dokud si někde nenalevlíte. A pro člověka, jako jsem já, který si chce odehrát hlavně ten příběh, tak je to prostě takový oprus docela. Jako mě nevadí si udělat nějaký dungeony navíc. Ale jako nějaký sidequesty a dungeony jsme dělali. A ono to zase tolik jako nepřidává. No. No, nějak se nám to daří zatím pokračovat, jo, ale tady další nepřítel nám se to daří, jenomže máme ultinu. Přemýšlím, co bych tam změnil za talent, jako že bych nějaký vyměnil za nějaký štít nebo něco. Protože jako ten leap a to druhý se nám kombí spolu, že jo. S tím stanem. Proč se by ta postava nehýbe? Nestíhám teď moc jako se věnovat tomu, co tam máme za konverzace. No konečně jako reálně má nějaký smysl používat víc ty poťáky.
Já nevím, jaký level byl ten Duriel, když jsme tam s ním bojovali, možná, že on taky byl takový silnější, proto nám to dělalo trošku problém. Ale máme level 40, takže už nejsem podlevelovaný tolik, mám o jeden level méně než předtím. Kdybych tady víc vnímal ty mechaniky, tak by to bylo asi v pohodě. Jak už jsem říkal, docela kašlu. Protože hlavně ani neznám a potom... já dost často ani nevidím, protože je to taky méně čitelný než třeba Diablo 3. Nebo aspoň mě to tak připadá. No, tyjo, kolik toho tady máme? Hromad dalších nepřátel. Já vím, že tam mám nový talentek, který bude chtít k něčemu přiřadit, ale zatím jsem se nedostal k tomu, abych měl chvíli čas si odechnout a reálně ho někam přiřadit. No tak znič to. To zmizelo, nebo je tam nějaký šaman. Já nevím, jestli ty nepřátelé nespawnují znova, než my jsme se posunuli k dalšímu Elite Packu, tak on se znova respawnul ten minulej možná. Fakt nevím. Velká rána, ještě fear. Ten postup je strašně pomalej, no. Jako jediná alternativa je prostě jít nějaký dungeony. Že viděli jste, vlastně jsme tam měli asi 3 díly, kde jsme jenom expili, abychom se dolevovali předtím na nějaký ten level, co měla ta kampaň. Ono to jde fakt pomalu v těch dungeonech se levelit. Tady se prokousáváme pomaličku. Skvělý, hromady nepřátel. Není ani Lidka, stejně s tím máme docela problém. No jako jak jsem si celou dobu stěžoval, že tady není dost nepřátel najednou oproti například té Diablo 3, tak to teda teď už neplatí, teď je tu nepřátel víc než dost. Musíš problémy zabíjet. Ale možná, že s lepším buildem by to šlo. Takže možná přece nakonec tady s nějaký lepší build najít a sestavit ho. Čehož bychom se asi vylevlovali, protože bychom museli získat nějaký legendárky po cestě. Já bych chtěl ten Iron Skin. Ten nám dává velkou bariéru. A to by nás mohlo trošku zachraňovat. Otázka je místo čeho. Protože my to máme na to, že tohle se nám kombi... Jako je pravda, že ten Deathblow teď moc nepoužívám, mi přijde. Že on je docela slabý. Ve chvíli, kdybych vyhodil Deathblow, tak můžu vzít jenom helmu, protože já si nechám kvůli tomu, že máme Deathblow. Tady si můžeme increaseovat armor. Třeba neříkám, že nějaký zázrak, ale... O, další ztráta připojení. Tak to je zajímavé. Nevím, proč to je pořád problémy s připojením, schválně se zkusíme lognout, kam nás to logne, jestli nás to logne teda znovu. Ale... Předpokládám, že nás to teď dost vrátí zpátky oproti tomu, kam už jsme dopušovali. A jsme úplně na začátku toho helu, že? Jo. A tady se všude asi respondují ti nepřátelé, takže to budeme muset všechno dělat znova. No. Asi bych to teda udělal tak, že se minimálně trošku dolevlujem. Protože jsme teď strašně podlevlovaný. Je to pro level 45, máme 40, tak jako dostat aspoň takovou třeba 42 bych chtěl. Asi si trošku upravíme build. Jako možná si se kouknu do příště na nějaký buildy normálně na netu, na nějakou guidu, co tam je. Tak se trošku inspiruju, nevím, jestli použijeme celý nějaký build, uvidíme, co tam bude k dispozici, protože tenhle build normálně stačí, ale s tím, že budeme podlevlovaný, tak by možná stalo to tam být něco zajímavějšího. Bude to stát teda hromadu zlata, koukám, to celý refundnout a udělat znova. Doufám, že na to budeme mít. Asi jo, jako stojí to méně než tisícovku, nebo stojí nějaký 750 na refundnutí. A máme nějaký 40. level, že to asi 40 talent pointů zhruba rozdělených, takže by to mělo stát mi nějak 40 tisíc, takže jo, sežrá na to nějaký prachy, ale na to bude.
a zkusíme tady možná teda poskládat něco jiného. Čemuž asi budeme potřebovat nějaký legendární schopnosti získat někde a během těch vyexpíme ty levely, takže já se na to do příště mrknu. Dneska necháme tady takový kratší díl, který tady zprovázel i technický problémy s připojením, za což se omlouvám. Ale to snad příště už bude v pohodě a zkusíme teda nějakým způsobem tam naházet nějaký ty levely a případně upravit ten build. Pro dnešek to teda bude všechno, já vám moc děkuji za zhlédnutí, budu moc rád, pokud příště zase na pokračování dorazíte. Zároveň budu moc rád za jakýkoliv like nebo komentář, případně odběr. No a do příště, ahoj.